Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jana Kirchner. Dobrý večer, Jana Kirchner, kdybyste náhodou nevěděli, slovenská zpěvačka, ale žijící v Anglii, zpívající v Anglii, v Česku. Já jsem schválně chtěl, aby tady říkal něco o Slovenách, protože jsem věděl, že jste vzadu. Já jsem to neslyšela. Neslyšela? Ne. No, strašně o nich mluvil. To, jak on mluví o Slovenkách, mě úplně se dělalo zle, ale... My to z toho nějak vymlátíme, protože to jako... Co je moc, to je moc, jako... Neslyšela jsem to? Ne, ale já jsem právě rozmýšlela, že odkiaľ si ty, že odkiaľ máš prízvuk, lebo jsem se to tak snažila identifikovat. On je odnikud. Já jsem z Košic. Fakt? Ne. Ne, keca. Jsem z Prahy. On má dědu v Popradu, tak? Že jo? V Popradu, no ano, ano, ano. No, a proč je děda tam... v Popradu? Proč žije v Popradu? Proč děda je v Popradu? To se musíte zeptat jeho. A vám já doma jsem... o tom nevyprávěli, proč odjel do Popradu? Byl tady, ne? Byl tady. Nějakou dobu byl tady, no. No a proč jel do Popradu? Já nevím, já jsem... Za nějakou Slovenou. To je pravda. No, to je jejich kouzlo. No jinak já si myslím, že všetci nejlepší Česi mají něco zo Slovenska. Nemyslíte si? Buď babičku nebo dědečka. Jsem v Auschwitzu českým, teda, bo já nemám nic. Můžu vám tady nalejt, ale jak jste to řekla, jak jste mě oddělala? Že jsem jedinej, co se Slovenskem nic nemá. Ale určitě bychom něco našli. To je ekoložka. No, ako se to vezme? No tak jak se to bere dneska? No ano, sem. Buď to nebo jdete odsud ven, tak jste nebo... Ano. No, tak se dívej. K ekolog. Wow. To mi... Ináč musím vám povedať, že toto my v Londýne nemáme a ja to naozaj stále, sa ma pýtajú, čo je v tom Londýne také perfektné a ja stále hovorím, že my nezalohujeme. Nech sa prišla na to, že v Londýne je všechno perfektné? No nie, ale všetci si to myslia práve na Slovensku. Ja stále nemyslím. Hovorím, že my nezalohujeme v Británii. Litujú Londýn, litujú. Nedávno som tam byl, sme jeli tím taxikem do divadla, to stálo poměr té ceny a hodnoty v tom taxiku bylo, že metr stál asi 30 liber a půl hodiny. Takže po 500 metrech a 500 librách jsme vystoupili a došli jsme většinu cesty pěšky. A vrchol byl, že ani to divadlo se nám nelíbilo, většinou ho milujeme a bývá krásně. A tohle bylo ještě blbý divadlo, to byl hrozný den v Londýně. No, ide to z kopca, no. To jo, tam to je hodně z kopca, no, tam to končí. Odišlo strašně veľa Slovákov a Čechov a takisto aj teda Poliaci, jednoducho už ľudí odišlo kvôli Brexitu. A já si myslím, že to je zásadná chyba teda pre tu Britu. No, ale tak vy žijete s Britem, že jo? Ano. S muzikantem. Ano. Je tam nějaký problém? No, tam je několik problémů teda. To by som tu neotvárala. A toto otvoríme! Ježiš, to jsou, uděláme hrnečku vás, no. A jaký je problém s Britem? No, tak tam je několiko problémů, no. Samozřejmě. Tak on je samozřejmě ještě... Já se pamatuju, posledně jste mi říkala, jak o půlnoci říká... Zpívá. Zpívá hymnu. Hymnu. A loučí se s královnou, že? Ano, teď už s králem v podstatě. Teďko s králem. No. To má pořád? Tak, už to tak poslabšie. Jo, šidí už to trošku. Už to šidí. On byl spíš fixovaný na ní. Na ní, no. No a ona, když odešla, tak krále šidí malinko. Jo, good night. Ale... No. On záspí ještě pred toho hymnou už teraz. Už je to s tím vekom, už to jo, a vy jste nezašla s ním zpívat večer? Ne, já už těž nespívám. Zase, tak já už jsem v 9 v posteli, takže to vy je. Vy chodíte spát v 9 hodin večer v Londýně? No, tam ano. Začíná život v 9? No, teda nemoj. To jste mohla být v Trnavě, hele. Šiš, Maria, tak v Londýně ona chodí v 9 spát. Tak vy máte 2 děti? Ano. No tak to nic, není se ty. Ty někdy zaspě po mně, já zaspím prvá. Jo? Ne, počkejte, co je, tak oni, já myslel, ale takový ty problémy, nechci vás stát do nějakých tady, abychom to tady museli řešit, protože tolik času nemáme, jak říkal Jakub, ale
třeba proti českým a slovenským zvyklostem v rámci vztahů, jsem myslel. To je fakt na dlho. To je na dlho? Na dlho to je, ale můj muž je vlastně, on je velmi čarovný, lebo on se vlastně, jednak se učí už po slovensky, se začal učit, čiže on rozumí podle mě víc, než se tváří. Čiže, odkdy se učí slovensky? No podle mě, jako už několik rokov. Jo, já myslel, jestli nezačal v poslední době. Tajně se učí. Jo. My máme totiž, že ten tajný jazyk je ta slovenčina s mojimi dcerami. Jo, takhle, tak to takže chápu. Vlastně ohováráme toho tatínka. Vy to máte jako takovou šifrovanou svahilštinu a... Jasně. On chce vědět, co si o něm říkáte. No, to nechce vědět. To on neví ještě, to zjistí, až se trošku naučí. No, on už něco jakože vytušil některé ty nadávky, to už no. Ví. To už vě. Třeba Somár už pozná, jako, nebo no, Somár takové... zrovna ne, to jsou horší slova, které no, pozná. Ale prosím vás, takže u vás žijete naplno, jak je vidět. Je to vášnivé, rozhodně je to vášnivé. Ano, to má ako, povedali byste si, že Briti nie sú vášniví, ale s tým spojením, s tým Slovenskom tam to iskrí. Ale oni vášniví, no, oni sú ako bojovní, sú takoví razantní, oni sú brutální. Brutální sú. No. To je zajímavé, jak ste se vším souhlasili. Já to nenápadně stupňoval a... Jana se mnou, jo, brutálna. Úplnej sachrnort pro ní. No, brutální. Ale to je také pěkné slovenské slovo. Je? My používáme brutálně. Já vím, no. Ale to jsem chtěla vlastně povedat, že je to komplikované, lebo my spolu vlastně ještě tvoríme. My spolu vlastně pracujeme a to je... Nudím tě. Ne, vůbec jako... Ne, nenudíte, ne, jeho nejde nudit. No. Pro ně je všechno nový. No, dál. No a vlastně my spolupracujeme, čiže to je ťažké, lebo vy ste v tom štúdiu a teraz ja som nahrávala teraz nový album, ktorý sa volá Obyčajnosti, už čoskoro vyjde teda 20. marca, ale my sme to nahrávali tak, že ja som vlastne ráno hodila tie deti do tej školy, potom som si sadla na bicykel, na bicykli som utekala do štúdia, tam som navarila pre tú kapelu kávu, rozdala som... No navarila kávu, zapla sa ten stroj? No, zapla som stroj. Jako, nedelejme ze sebe blázni, no. By to nevypadalo, co děláte, vařím kávu pro kapelu. Tam přijde ink, no, takhle to popíše, no dál. Dobré, zápla jsem gombiček. Tak, urobila jsem teda tu kávu, doniesla jsem jim ju, nacvičili jsme pesničku. Nacvičili jsme si to, já jsem byla spokojná, o 2.45 jsem sadla na bicykel, bicyklovala jsem naspäť k mojim deťom, vyzvěla jsem deti, navarila jsem večeru a čo se dělo vlastně od 2.45 do 10. večery, já vlastně nevím. Čiže oni nahrali album a já keď jsem to vlastně počula, tak potom jsem si vravala, a kde jsou ty pesničky? Takže vlastně všetko je jinak. Já vlastně jako... V jednom momente som v tom štúdiu, ale vlastne ja musím stále vyvažovať aj, ja musím byť aj matka. Takže ten môj muž to zatím nahral. Teďko si to poďme projít ešte jednou. Celou tú vaši cestu. Áno. Ktorá zase tak zábavná není, no, je ne, to ne. Na kole do studia, ze studia, ano. Jo. Ale poďme si tú štreku popsat optimisticky. Dobre. Nedávejme tomu tenhle ten pejorativní, pesimistický, já jedu na kole. Já fakt jedu, já se fakt Ale potím. Já jedu na kole, Vánek mi čechrá vlasy, temže. Londýn, temže kolem ano. Mě a já si šlapu do studia, kde budu zpívat. Vždyť je to sen. Je to sen. Jedu, lidi kolem mě míjí, oni se usmívají. Jo, já se neusmívám teda. No musíte si to vykládat optimisticky, tam přijdu, udělám kávu cvrknutím do stroje, pak si dáme písničku a pak zase jedu pro dětičky do školy. Děti se smějí, děti jsou no, šťastné. Šťastný. Mami, mami, už z dálky viděj, to je máma, ta na kole. To je radostný den v Londýně a vy z toho uděláte takovej lehnůj tady, no. Jste z toho udělala depresivní výlet. No. Je to krásný. Je to nádherný. Kdo já jsem si to vlastně uvědomila, já jsem sem přišla. A kdy já jel naposled na kole do studia? A tady zkusila jste tady na kole, jsou cyklostezky, které jenom skončí. Nikdo po nich nikdy nejel, protože se bojí všichni. Ještě nebyli v Bratislave na cyklostezky. A na konci jsou takový kmeny, které vás seknou do rozkroku, abyste slezla. No.
ale... To jako buďte šťastná. Tu cestu, co jste popsala, jsem se úplně zasnil. Je to krása, no. Je to krásný. Je to krásný. Máte ještě nějaký takové krásný zážitky? No, tak já jsem vlastně chtěla povedat tím, že můj muž vlastně nahrává čokoľvek. No, on je muzika. No, ale nahrává to někdy tak, že já to pak nespoznám, ty pesničky. Já vím, co má dělat. On je muzika. Na co hraje? Na kytaru? Ne, na klavír. No tak co? No, to ještě těžší. Ale nejenom na klavír, on hraje všetky ty, to jste nepočuli, to si musíte vypočuť ten album. No tak vidíte, vy si tam přijedete, naspíváte teda lala, odejdete a on celý den dělá on k tomu. Maká. A on tam maká. Aby Jana měla muziku. Jinak to je fakt pravda, vy máte pravdu. No. Já jsem ta nevděčná, hrozná žena. A to je takový martinský pohled. Jako. To je ten slovenský pohled teda. Nevděčnost. Nevděčná. Hrozné. No tak on tam chudák pak všechny nástroje dělá sám. A vy pak řeknete, kde jsou ty písničky? No lebo já píšem hity. A na to a on se to učí slovenský, aby řekl, do ryti! No. No, to je pravda. Aby ho rád poznal, musí je citlivý on člověk. On je fantastický. Jo. No. Jo, to jsem pochopil z toho vyprávění. Já jsem vlastně začala milovat svého muže teraz právě no. Tu. Jak on se jmenuje? Jak on se jmenuje? A to jste dlouho vydržela tak na sucho. Tak já jsem... Jak on se jmenuje? Jak se s ním jmenuje? On se volá Edmund. Edo. Edmund. My ho voláme Edo. Edo. Vy mu říkáte Edo, jo. Edo, Edko. Edo! A on je Edmund. No ale to je na tom vtipné, že vlastně jeho babička... Byla slovenská sranda u vás v rodině. Ano. No lebo jeho babička byla osobná přátelka Edmunda Hillaryho. Aha, ano. Toho. A podle něho vlastně Edmund to dostal. Edmund dostal, což mu je houby platný, protože přišla holka z Martina a řekla čau Edo. To je pěkný, no, tak Bůh ví, co on si s váma prožil vlastně, jako, protože vy jste na něj tři ženský tam, že jo? No. Že jo? Tři. Taky má dvě dcery, jako je. Já jsem to pochopil. A ty máš? Hej. Vy jste ale takový Edmund u vás. Vy budete Eda. No ne, tak to je pozoruhodný. Prosím vás, holky chodí do školy? Ano. Do který třídy? No, jedna to vlastně nevím. Jo, takhle. Tak. Tak jinak. Nesmějte se jí. No. Kde má ta škola budovu? Zhruba. Asi 200 metrů od 200 metrů od vás, jo, aha. No ale co je tam taková známější stavba pro člověka, který byl třeba aspoň třikrát v Londýně? Musíte prejít přes cestu. Musím jít přes cestu. Aha, díky. Čtyřikrát přes cestu. No, tak díky, tak to už zhruba se mi to rýsuje. No, tak myslím, že ta mladší je čtvrtá, třetí, no, lebo... Někde tam, třetí. No, dobré, povedzme si, kolko mají rokov. 9 a 13 bude mít starší Matilda. Takže... Starší bude mít 13. No, takže to čili už... Čili ona půjde teďko na vyšší stupeň. Ona už je vlastně. No, už vůbec nebudete vědět, kam chodí. No, to je peklo, jinak. To je naozaj peklo. Je to peklo? Je. Proč vás, vy jste nějaká zatížená, nebo co, musíte se trošku rozjuchat? No, já jsem právě teraz, jak si začali o těch děťoch, tak já jsem se nějak úplně, já jsem se vystresovala. U mě to bylo stejný. Poznáš no, to, že? No. Zrazu co to jde? Co vás, já jsem z pěti dětí. Ale možno, že... Já, kdybychom byli takovýhle houžvičky, jako vy dva, jsme všichni v sanatoriu. Vy hned, co děti, ach, ach. Co děláte? Mají co jíst? Mají si kde hrát? Okay. Pak, dobrý. Jana Kirchner! Ale... Paní Jano, vy jste nám slíbila, že nám tady pak zaspíváte. Ano, ano. Doufám, že radostně. Radost. Oh, yeah.
Nějaký žalmy budou, jo? Žalmy, no. Ale dobře. Sympatické žalmy. Jo, tak dobře. Tak melodické. Dobře, tak to si dáme potom.